Zeptám se tě, jestli u těch názorů, názor na elektroauta. Doufám, že tohle ta otázka nepřijde. Nepřijde. A to může vystříhnout. Ne, nestříhej to jako elektroauto podle mě do na asi na běžnou komunikaci třeba patří. Dejme tomu, já s elektroautem nemám žádnou zkušenost a jako zatím se ho neumím pořizovat. Ale budíš dobrý, tak ve městech, po Praze, ať jezdí elektroauta, jo, ženská, ať si ho pořídí a jezdí s ním do práce po městě. S tím asi bych neměl problém, ale jako spát tu elektrifikaci do jako hlavní zdroj nějakého pohonu a nějaký jako lidský mobilizace, to si myslím, že je blbost a dvojnásobná blbost je to spát do závodu. Prostě to tam nepatří. Motorsport je od slova motor. Přesně, přesně. A tak to má být. A tak to máme. Zůstat. Já teda možná tím lidem polezu na nervy, protože tady na to se ptám každýho a v každém tom díle říkám svůj názor. Můj názor je takový, že mi na tom vadí to musíš. Jo? Já jsem říkal přesně, když bude v Praze důchodce, který třikrát v týdnu to auto použije, dvakrát pojede k doktoru, jednou pojede do Kauflandu, vždycky pojede 5 km, může si doba přes noc nabít, nebo bude mít 2 dny na nabíječce, nebo to nabíjet nebude, že mu to vydrží, ať to má. Když to bude jeho svobodná vůle a bude jezdit 5 km po městě, ať ho má, ale vadí mě ta masírka, musíš. A teď třeba člověk měl takovou práci, že to třeba zažil, jak bych to jako dělal, já jsem denně najel třeba 400 km po cukávačky něco, teď v zimě si pustíš topení někde něco a jako někam dojedeš, budeš nabíjet, nemůžeš řešit svoji práci, jako v této chvíli mi to přijde ten systém nedokonalý. Jestli nějakým způsobem by se to dotáhlo dokonce, zdokonalilo, eventuálně možná jako dobrý, ale jako v to nedoufám a v to nevěřím, jako že by to prostě přišlo. No. Zeptám se tě, není to tak dávno, v Praze bylo testování, že jo, na Chodově, byli jste tam i s Valdovou Evo 9, začínáte být takový známý jakoby přípravci tady těch aut, můžeš nám o tom něco říct, nebo chceš nám to nějakým způsobem přiblížit trošku, nějakou spolupráci? Měli jsme domluvenou spolupráci s Pavlem Valouškem, kdy, nevím, jestli můžu říct, že jsme ho do toho ukecali, nebo prostě jsme ho navedli na takovou myšlenku, jestli by se jednorázově nechtěl svést na jenerový, jo? Protože víme, že on prostě miluje jízdu na sněhu, jeho styl jízdní, všichni ho známe, že jo? A samozřejmě jsme věděli, že on má doma jeho Evo 9, ze kterou závodil, kterou stavěli, že jo? Přeštících tady, jo, u pana Nátka, a on to auto má doma a dlouho nejelo, takže jsme nějak dali hlavy dohromady, nabídli jsme mu to, že bychom to auto k nám na dílnu přivezli, postarali se mu o takový to probuzení toho auta, o nějakou přípravu a to auto bychom mu odservisovali během toho závodu. Ten plán byl už na Jänner 20. 23, takže 22. Bohužel ten jen se zrušil a to auto celý rok tady u nás stálo a byly plány na 1.23. Všechno vypadalo nadějně, 3 týdny před soutěží byl sníh, Vláda tady byl u nás auto otestovat, vyzkoušet. Byla nadšenost velká, no a pak se stalo, co se stalo, no, přišla odleva, že jo, a jen byl bez sněhu, ještě to vypadalo. Vlastně kdy v pondělí nebo v úterý před startem Jänneru, tak, že to auto se tam odveze do toho Rakouska a bude se čekat, jestli jako nenapadne třeba, jo. Nakonec teda jsme to odpískali úplně, auto zůstalo stát doma, odjeli jsme tam jenom s naším autem, když jsem měl já. No a tak to byla taková jako takový trošičku smutek, protože jsme se na to těšili. Byla by to velká zábava hlavně. A jako krásný pohled, když v našem zázemí vlastně, teď už dneska máme nějakým způsobem vybudovaný, máme partu mechaniků šikovných, kdy vlastně pod tím stanem by stálo prostě naše Evo a Valdovo Evo a Valda měl s Martinou Škardovou, že jo? A byl na to strašně natěšený, Martina taky na ten start, bylo všechno připravený. Takže a počasí prostě, jak se říká, větru dešti neporučí, tak, se stalo se, co Valda se stalo. Chtěl na sněhu, nechtěl to jet na asfaltu, rozumím mu. Takže jako oni ty videa, ty záběry z toho testu, ty jsou úžasný, že to, co on tam dokáže prostě přenést, to je bomba. Na druhou stranu ještě jsem chtěl říct, pamatuju si tvoje nějaký střípky na Facebooku z Jänneru,
vypadá to takhle, bohužel asi prostě ne, že už tam prostě dopředu to bylo taký jasně daný, že to slejzá, nebo od té doby, co jste začali najíždět, že už to bylo taký, že to slejzá, že to k tomu bohužel nedojde. No, takže jsme připravili auto tomu Valdovi a chtěli bychom podobným způsobem na to nějak navázat, že bychom se věnovali částečně přípravě nějakých dalších soutěžních aut. Myslím si, že v Čechách je plno kluků, kteří chtějí závodit, dokážou si na to sehnat peníze, ale zase už na to nemají ten čas a nějaké technické vybavení, nějaké znalosti, aby vůbec třeba s tím svým autem, vlastní auto, ale nejsou schopni jako postavit se na start, tak v tomto směru bychom jako tým byli nápomocní, dá se říct, nebo otevření nějaké spolupráci, že bychom to auto mohli připravovat, ať už by to bylo jenom, co se týče nějaký lidský práce, těch závodů, jako servisování, anebo i poskytnutí nějakého našeho servisního vybavení, který máme, dá se říct, kompletní, máme zázemí, že i to jsme schopni poskytnout, takže pokud by byl někdo, kdo se třeba necítí na přípravu toho auta, nebo zkrátka nemá časové možnosti, nemá prostory, nemá čas na to. To je skvělý. To je ta možnost. To je super. Vlastně je třeba s tím, dneska s tím Honzou Sedlákem, tak se furt dostáváme k tomu, že nejsou ty kluci mechanici. Prostě ta doba těch 15-20 let zpátky, kdy jsme to jakoby jezdili my, začínali jsme jako mechanici, nebo jsme začínali závodit, a byla s náma nějakým způsobem parta těch nadšenců, těch kluků, kteří to udělali za ubytování, za klobásu, jak se prostě říká, dneska to není. Dneska buď teda za to musí zaplatit, ale ona přichází ta doba, že i za ty peníze vlastně ty mechanici nejsou. Prostě, jo. Je to, začíná to být jakoby bída u lidi, takže takováhle služba by mohla být jakoby super. No. To je skvělý nápad, to vám přeju, ať se vám to rozjede, ať se vám v tom daří a děkujem. A ať máte klienty. Dobrá. Zeptám se tě, začínáte být, nebo určitě už jste jakoby, nebo se to rozkřiklo u vás, jste takový známý pořadači vlastně testů. Jak k tomu jakoby došlo, kde se vzala ta prvotní myšlenka vlastně, co takový bylo začít dělat? Tak pořadači testů, dá se říct, že asi trochu jo, začalo to tím, že samozřejmě my jsme museli vyzkoušet vždycky před závodem svoje auto. A tím, že jsme tady na Šumavě, jsou tady ty vložky, ty lidi, ty místní jsou tady na to nějakým způsobem zvyklí, takže jim úplně nevadí, když i mimo ty závody se někam s tím autem jdeme svést. A začalo to asi tak, že se nás pár kluků zeptalo, že když ale vy testujete, mohli bychom se k vám přidat, šlo by to. Říkám, já nevím, no, tak zkusíme jednou to dvě. Pak mě oslovil kamarád z Německa, Rafik Sulziger, jestli by mohl přijet se svým autem, tak jsem ho tam pozval, přijel, byl hrozně spokojený, tak jsem si říkal, hele, tak zkusíme udělat třeba jednou nebo dvakrát za rok test před velkou soutěží, ty kluci určitě by byli rádi, ty velký kluci, kdyby si mohli někde auto vyzkoušet, tak jsme nejdřív rozhodili sítě, jestli by byl zájem ze strany kluků, tak podařilo se nám nějakou spolupráci s Filipem Marešem, Martin Vlček, který nám začal rád jezdit, že se mu to líbí. Věřeš, Vlček tady byl a nejvíc asi pro mě bylo, když mi zavolal pan Jirovec z Inveltu a povídal, ale jsem slyšel, že děláš test před Šumavou, já přijdu s Dalekurem. Tady dále upad telefon zuchá, říkám, prosím. Jo, pojede tady Dalekur s naší Alpinou a bych potřeba, aby si tady chvíli své, jsem to bral jako automatickou věc. Říkám, jo, no, tak jo. Takže to je jako by to byl takový vrchol testu, asi nebo toho, koho na testu jsem mohl mít. Byl Francova Dalekur, bomba. Mimo jiné seděli v tomhle autě, přišel se podívat na naše auto. Jo, jsem mu řekl, že jsme ho přivezli z Francie a to udělal. Když si tam sednul do toho auta, to je správný auto. Takže je to bylo hezký, máme z toho i fotky. A takže to bylo nějaké naše testování. Nějak jsem musel na to přijít, jakým způsobem to udělat, aby to testování bylo oficiální, protože nemůžeš nikde jako přijet, postavit se na louce a jezdit někde celý den. Jasně, jen tak, jasně, že jo, jasně. To nejde.
Takže musel jsem si prokopat nějakou cestu, nějaký know-how si v tom jako vymyslet. Udělat to oficiálně. Jak to dělat, dělat oficiálně, je to hoda administrativy. A začal se mi to dařit, našel jsem cestu, ono vůbec jako musíš vědět nebo zjistit, na který dveře zaklepat, na jakém úřadě, aby si jako šel správně a jako těm lidem vysvětlil, co chceš. Jasně. A nějak pak fungovat, no, takže už to jako začalo fungovat, už jsme pár testů oficiálních udělali, před tím Bačovem, loni před Šumavou, na ty Šumavy jsme měli asi 11 aut, jo. Přijel tam vlastně ještě s, jo, tam byl na testu, byl tam, tam byl Cvrčák s Marešem, obě dvě ty Fáby tam měli, že ten velký Cvrda s Filipem tam byl. Ten historický Bavorák. Historický Bavorák, přijel z Holandska nebo odkud, jo, na Vltavu. Porsche, nebo byl tady Porsche? Jo, pan Jirovec tam byl z Porsche. No, Porsche, no. Kdo tam byl ještě? No byli tam, tak, Albert Taxis, jo, tam byl od Bauschlagera, vlastně sám na testu byl Remu Bauschlager. Jo, jo, přijel se podívat. Přišel za mnou a povídal, ale to je nádhera, co ty tady jako děláš s lidma, jako to je bomba. Vzal si hlavní číslo a povídal, hele, já ti někdy zavolám, že bych zase potřeba udělat test, jo. to je snad okona. No, takže i jsme spolu mluvili o testu před Jenrem, kdy bych chtěl přivez, vlastně pořídil si z Brusovou Fáby, že jo. A volali jsme si před Jenrem, jestli bych mu mohl udělat test na sněhu, říkám, já pro vás na sněhu v Čechách, když vy jste v Rakousku horách, když vy tam jako máte sníh, ne, přece víc než vy, já, no, a tady máme problémy prostě, tak jako udělej nám ten test, no. Takhle se to nedopadlo, protože jako sníh nebyl, už v době, kdy vám to chtěl ten test, takže... Já jsem do toho chtěl říct jenom takovou suvku, aby si někdo nemyslel, že to je třeba na odlehlém letišti někde za městem, za vesnicí, kde se jede rovinka, otočí se kolem Kůžele, jede se zpátky, ne. Jsou to, ty testy probíhají normálně na regulárních tratích Šumavy, kterých se dřívejší nebo dál v minulosti ty RZ-ty normálně jakoby jezdily. Byl jsem tady osobně se několikrát na testu podívat a ten test vlastně byl v místech, kde tenkrát Venca Pechu s Fiesto R5 vlastně urazil to kolo, nebo tráfek, že jo, o ten obrudní. Takže jako je to opravdu, opravdu jako regulární RZ-ta v náročných jakoby podmínkách, není to nějaký točení mezi Kuleželama někde na letišti, takže věřím tomu, že to jakoby je hodně příprav, že to jako zabere spoustu času. A pak dokážu si představit, že Rakušák si dokáže tady představit test na stínu, že to tam jako je náročný a tam hold nemají takovou možnost. Dobrá, zeptám se tě na poslední otázku, jak to máte s financema? Platíte si všechno sami, nebo šlo to třeba do té 206 ještě si platit všechno sami, tady už prostě bez sponzoru by to nešlo? Tak 205 ještě šla platit ze svého. 206 už, když si to chtěl dělat nějak, tak to taky šlo, když si to chtěl dělat dobře, tak už to bylo drahý. Už jako pro normálního člověka, který má chodit do práce, tak už to nešlo platit. Už tam jsme prostě museli hledat nějaký zdroje jiný. Jo. Teď tohleto auto už vůbec nejde, to jako... Hlavně jako nejsem blázen, abych okrádal svou rodinu a lil to tady, že jo, to není jako po tisícovkách, jo, to prostě jako už tam takhle vyleje štíbl peněz, není nic, jo. Takže máme nějaký partnery, který nám pomáhají, samozřejmě je to furt málo, že jo, to je jasný. Scháníme dál, ale je to těžký. Nefunguje to tak, že přijdeš za někým nějaký firmy a zaklepeš na dveře ředitele nějakého, ale já jsem Oldřich, jezdím v Mitsubishi Rally, dejte mi peníze na moji zábavu. Takhle to nefunguje. To jsem nohama na zemi, takže ty peníze se horko těžko schánějí. Jakoby i ze svého trochu něco, nebo trochu, jako dáváme ze svého na to něco, že jo. Nějakou další vlastní činností, kterou mám při práci, nejde vzít výplatu a hodit jako do auta, jasně. Ale máme nějaké činnosti, ať už je to nějaká příprava dalších aut, i částečně to testování jako nám nějakým způsobem pomáhá, že jo, k tomu závodnění, té realizaci, aby jsme vůbec na tom startu mohli stát. Takže jako je to těžké někoho sehnat, říkám upřímně, furt je to málo, furt jako s tím bojujeme. Asi s ním bojuje každý. Jako je to prostě závod od závodu. Všichni s tím bojujeme, takže jsem hrozně rád za to, že
že máme nějaký, nějaký partnery, nebo partnery jsou to známí, kteří mají nějaké firmy a baví je to, jak to děláme my. Fandí nám, jdou se na nás podívat, kolikrát třeba si jdeme u piva, bavíme se o tom, tak, takže za to bych jim hrozně moc chtěl poděkovat, hlavně je to firma Milana Farbiaka, M plus MSRO, nebo Obrávěcí stroje, která nám hrozně moc pomáhá, je to velký fanoušek, bez něj bychom tady prostě neseděli u tohohle auta, nefungovali tak, jak fungujeme. A pak jsou to další, nově jsme v loňském roce navázali spolupráci s Tomášem Zemanem a s jeho firmou Kovos v Řepici u Strakonic. Tomu se to taky začalo hodně líbit, líbí se mu, jak to děláme, jakou máme techniku, jakým způsobem se snažíme ho nějakým způsobem propagovat. Ono to není jenom o tom, když to sám, dneska není to o reklamě na autě, ale dneska světem hejbou sociální sítě, prostě Facebook, Instagramy a čím víc fotek a nějakých hashtagů a tohoto tam nazdílíš, tak tím větší dosah to má, že tak, všechny, tak, takže tak. Nefunguje to tak, že jako divák stojíš na mezi, projede auto a ty hned vemeš telefon a lustruješ tu firmu, co to je a co by jako to pro tebe mohlo přinést, jo. Tak. Takže spíš si myslím, že ta reklama funguje. Když ta reklama má fungovat, tak funguje až jako zpětně, že si to nějaký člověk spojí s tím, že tu reklamu viděl na autě a teď zrovna na ně vyskočila třeba někde na Facebooku. Jasně, přesně. Asi nějak to funguje. Bohužel jako to neumíme správně jako to uchopit, no tohleto. Je to jakoby o známostech. Dneska, když člověk slyší rozhovor s Karlem Trojanem, tak taky řekne, když v té firmě nesedí nějaký tvůj známý, nemáš šanci. Že? Dneska to tak jakoby je. Na druhou stranu je to strašně hezký, že i v dnešní době se najde někdo, kdo ty peníze na ty závody dokáže jakoby dát. Líbí se mu vaše práce. Pro nás to znamená v uvozovkách na starý kolena se učit sociální sítě pro mladý, že? Se kterýma sami bojujeme hodně. Prostě. Jako, ale prostě to dneska k tomu patří a je to tak. Upřímně říkám, že jako nejsem z těch, který by prostě sázel věci prostě na Facebook, na Instagram, prostě za každou cenu být sledovaný. Trošku jsme tohleto dělali teďka na tom jedru, kdy jsme tam sebou měli dva kluky, Kohouta, který nám fotil, hrozně šikovný kluk, Kubu Melkyho, jsme tam měli, který dělá sociální sítě pro Filipa, tak jsme se dohodli, že sama pojede na ten jedr. Bylo to i trochu z toho důvodu, že jsme startovali v zahraničí a ten dosah pro toho českého fanouška nebo pro to české zviditelnění ty firmy, ta samozřejmě byl takovej, že jo, protože tam byly rakouský média, který to fotili, dávali si to na svoje a ten náš partner už se k tomu nedostal, že jo, k těm rakouským médiím, takže my jsme mu to museli zprostředkovat vlastní cestou a natáčili jsme s Kubou nějaký videa, byly to trochu jakoby zábava pro nás, jo, bylo to takový, jasně. Kuba to stříhal třeba do dní, do dvou, do rána, taky takový nadšenec pro to. Takže byl z toho takový nějaký výplod, myslím si, že docela jako zábavný, dobrý, pro někoho přínosný. Slyšel jsem i názor, že se to někomu nelíbilo, že to bylo dlouhý, tak jako tak na to nekouká. Ne? Já jsem třeba osobně to viděl jsem každý díl, byl jsem překvapený jakoby z té rychlosti, kdy jste to dokázali jakoby přinést a dostat na ty sociální sítě. Vlastně tam byl den co den pod ní, že ho sestřih, tak se mi to vysvětluje, že teda do jednoho do rána to jakoby stříhal. A za mě, já neříkám, třeba něco podobného dělal jakoby Honza Černý, ale bavíme se o nějaký profi úrovni. Přijde mi na takovýhle úrovni, že vlastně jsem viděl něco takového jako poprvé a byť si myslím, že se dobře známe, tak mě to jakoby pobavilo, ale v dobrým slova smyslu a vlastně mi to přineslo to dění, který se tam jakoby děje. Že? Ano, na Everest, na výsledky, dneska umí jakoby každý se podívat, ale prostě přinést nějaký video ze servisu, rozhovor, takhle se mi jede, záběr se rozety, záběr ze servisu, že? I člověk viděl, jak ten den tam prostě probíhal, takže za mě to byl super nápad a jakoby super odvedená práce a mělo to hlavu a patu a bylo to jako skvělý. Hele, ať uděláš, jak jsme se bavili o tom VRCčku, ať uděláš cokoliv, jsi v Čechách, každý si na tom něco najde, jo? To tak prostě je. No. Za mě to byl super nápad a bylo to super jakoby odvedená práce. No. Tak děkuji za to. Já děkuju a snad se tady příště uvidíme zase v nějakým dalším rozhovoru. A to. Děkuju za pozvání. Taky děkuju, mějte se, čau. Ale zatím je tohle, protože tam ten největší závod je svatba a prostě ten zabere teď. No.